přemýšlím, takhle má ruku, bejt, to je strašně moc co žití. Takže tuška lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám mého dalšího videa. V dnešním videu budu napodobovat vaše fotky. Ano, přesně tak, vaše fotky. Tady tenhle nápad není z mý hlavy, nevím, jestli to někdo ještě točil. Na mém Instagramu Anioli3, kde mě můžete jinak sledovat, jsem se ptala, co bych měla natočit jako další video. A jeden z nápadů byl tady tenhle. Ten nickname je trošku složitější, jo. FJDSENBLIKGZ. A je tady napodobuju fotky fanoušků. Takže to dneska přesně udělám. Bude to trošku složitější, než když jsem třeba napodobovala své staré fotky, protože přece jenom jsem měla jakoby své oblečení nějaký, že jo, ještě to starší a tady tohle. Nejsem to já na těch fotkách, takže to bude trošku jako složitější. Ale připravila jsem si nějaký oblečení a nějaký fotky. Jinak jsem je vybírala z Instagramu, kdo mě sleduje, kdo mi píše komentáře a takhle. A většina z vás, to vás musím na to upozornit, máte soukromý profil, takže jsem nemohla brát žádný fotky. Takže doporučuji, kdybych natáčela další takovýhle video, nemít soukromý. Bylo to teda těžší, jako by nějaký vybral fotky, který bych jakože dokázala napodobit. Každopádně já si myslím, že to nebudu dál zdržovat a můžeme se rovnou vrhnout na to. První fotku, kterou tady mám, je od uživatelky na Instagramu, která se jmenuje Veru a jsou tam dvě U, N, podtržítko takový, K a A, takže nějaká nejspíš Verče a má tady ten psí filtr, černý triko, kde něco má napsané, takže jsem si vzala něco už takhle jako na sebe, abych to jakože mohla jakože vyfotit, že ano. Doufám, že vám teda nevadí, že sem ty fotky dávám až i váš profil. Teď na obrazovce vidíte, kam máte mi když tak nějaký ty fotky posílat, abych jako už měla to svolení, že jako můžu to používat ty fotky ve videu. Ok, takže první tady tahle fotka, což si myslím, že je taky jako jednoduchý, protože přece jenom vezmu si tady Snapchat. Musím najít nějaký ten psí filtr, no něco zkusím, jo. Něco jsem zkusila, teď nějak vidíte tu výslednou fotku, nevím, jestli je to úplně stejný, každopádně jsem se snažila a není to úplně nejlepší, jo, ale prostě myslím si, že je to takový k tomu jakoby nejvíc podobný. Napište mi s vámi asi až ke konci videa, jaká fotka se vám bude líbit nejvíc, kterou napodobím, jakože, kterou si myslíte, že napodobím nejlíp. Další fotku, kterou bych dala, je zase další s filtrem, když už jsme u těch filtrů, a to je tady tato fotka, je to od Šárka Hulková, Šárka podtržítko Hulková, zase podtržítko. Má tam na sobě něco proužkovaného a já moc proužkovaných věcí nemám. Počkejte, něco došlo, možná mám. Teď jsem to uviděla, počkejte, tak něco mě došlo, že mám takovou mikinu. To sice ona tam má takový tričko, ale já jsem našla takovou podobný ty proužky, protože já moc proužky nemám. Že přece jenom ona tam má dlouhý rukáv, je vidět, že je to tričko, ale myslím si, že jako jinak v pohodě. Akorát má blondětý vlasy, takže to bude jakoby, kusím se aspoň trošku napodobit tu pózu. To půjde. Takhle trošku to vyhrnu, protože ona tam trošku má vyhnutý, druhou ruku tam vůbec nemá vidět. Teď přemýšlím, jak dám tu ruku. Nemá jak takhle, že jo? Lidi, teď jsem to nějak vyfotila, ok? Jako není to nejhorší, ale potřeba bych tu ruku trošku tam dál. Aj, to je problém, lidi, to je problém. Mám celkem dlouhou ruku. Doufám, že jsem to napodobila dobře. Každopádně teď nějak tu fotku můžete vidět. Úplně mi je horko strašný, ale jedeme dál, dámy a pánové. Další fotku, co tady mám, co by šla napodobit celkem. Potržítko Hambalíková as. Potržítko. Je to od Simči a má také přes pusu nějaký šátek. A já přesně fialový šátek jakože nemám. A je to taková hrozně jako přiblížená fotka. Už jsem ho i v pár videích měla takovýhle. To je jediný můj takový šátek. Takže zkusím tenhle. Má nějak vlasy dozadu. Ježiš, to bude složitý. Určitě, že to drží druhou ruku, ne. Takhle má nějak ten palec. A takhle se to drží. A je to focený asi bleskem. Ještě, já se bojím. A jako musím vypadat, že ležím, nebo já nevím. Co z toho vyšlo? Ne, to vám nemůžu vůbec ukázat. Vypadá to, že to fotila na Snapchatu. Teď zkusím ještě Snapchat. Uuu.
To je víc složitý, než jsem si myslela, lidi, to vůbec nejde. Když to vypadá tak strašně špatně. Ona to fotila asi ve tmě. Kouku zasnu. Nejspíš ty jsou boxy tady. Zkusím to. Jako jsem trošku vidět, jo, jsem trošku vidět, dobrý. A bude to udělat takový ten efekt. Já si smažu úplně celou tu rtěnku. Jak jsi to udělala? To je hrozně složitý. What was I supposed to feel? I didn't want to take chances. Past romances were telling me I just crash again. Já nevím, lidi. Vypadá to, jak to vypadá. Lepší se mi to asi nepovede. Vypadá to nejlíp, vypadám tam jakože fakt strašně divně. A možná je to trošku jiný úhel, že jsem měla jako hlavou takhle dát jinak. Nevím, už na to kašlu, už je toho na mě moc, je by strašný horko z toho úplně tady. Nějakým způsobem jsem to zvládla, ale není to úplně nejlepší, takže obdivuju tě za tuhle fotku, protože ne, je to těžký tohle vyfotit. Nezdá se to, ale je to těžký. Další fotka je od Trhlíková. A ona tam má nějaký dvě fotky, ale já jsem vzala tu první, co jsem jakože tam nějak viděla. Nevím ani, co má jakože na sobě, nejspíš nějaký tílko. Vidíte, to jsem nedomyslela. Tílko tady nějak asi jakože nemám připravený. Tak jo, vzala jsem si nějaký tílko, ona má nejspíš i plavky, já nevím. Prostě to není nějak jakože vidět, nechci to nějak zkoumat, jo, ale prostě má tam jakože vidět ramena, takže předpokládám, že má něco prostě s krátkým rukávem, chápete? To je jedno. To je úplně jako nepodstatný. Každopádně má tam tak nějak dopředu, že vlasy. Já teď nevím, z jaký strany to je. Přemýšlím, takhle má ruku. Wait, to je strašně moc složitý. Takhle, takže tady má asi víc vlasů. To má světlejší, takže mně to bude vypadat trošku jinak. Pokusím se to nějak udělat. Takhle má hlavu, nejspíš takhle. Má takhle přes oko trošku vlasy. Ne asi takhle úplně, ale... A takhle má pak jako ruku. Okej, dobře, no, tak to vůbec nejma. Teď jsem se na sebe podívala, já vypadám úplně stejně jako předtím. Takže tak teď jsem to zkusila. Jako nevypadá to úplně nejhůř. Přijde mi to trošku jakože malinko podobný. A možná to i tak nechám. Akorát mně přijde, že to opačně. Ne, já to mám zrcadlově. Sakra práce. Možná to budu mít zrcadlově nějaký fotky, jo? Omlouvám se za to, ale je to prostě tak. Teď se mi to nepodaří, to je prostě vždycky jedna fotka a je to dobrý a druhá fotka už se prostě nedaří, tady to musím vymazat, to je strašně špatný. Tam to se mi povedlo, tam to první, akorát je to prostě zrcadlově, že jsem si myslela, že prostě je to tahle ruka, už ani nevím, co jsem si myslela, lidi, prostě jsem to měla opačně ty ruce a tady tohle. Jinak to vypadá dobře, zkusím to když tak na počítači dát jako zrcadlově v obráceně, ale nevím, jestli to bude vypadat dobře. Každopádně asi to tak nechám, protože se mi to prostě líp nepodaří. Další fotku, co tady mám, je od Julie Vyroubalová, Julča teda. A má tam bílý tílko, teď to můžete vidět, bílý nějaký tílko a mašly na hlavě. Něco takového tady mám, nebo aspoň se pokusím. Já se do toho přeloču, ukážu vám to. Tak jo lidi, mám nakonec nějaký takovýhle tílko. Mám něco jako ona, ale je to v modrý barvě, takže to jakože nepůjde, takže jsem se vzala něco takového jako podobného. Není to úplně asi podobný, ale a mám tady takovouhle mašly, je to taková čelenka. Ježišmarja, to vůbec jako ke mně nesedí, ale dobrý. Okay. Pokusím se to nějak udělat, akorát teď přemýšlím, že mě nemá tady kdo fotit. Asi se takhle, když tak chytnu nějak tý zdi, zkusím to dát sem. Doufám, že to uvidíte. Takhle a kouká se tak jakože dozadu. Ok, něco takového zkusím. Sice to je jakože od stěnu, akorát problém je to, že já bych chtěla tady u skříně, tak já se to nemám o co opřít. To nevím, jestli to dělám zrcadlově, je to možný, že to dělám zrcadlově. Má tam nějakou ruku? Tohle je složitý celkem. Lidi, nějak jsem to zkusila, podívám se na to. Ježišmarja, jako vypadám tam úplně strašně, protože tady tohle oblečení ke mně nesedí. Jakože nevím, zkusím to ještě jednou, ale myslím si, že to celkem jakože jde. Takhle. Lidi, zase je to tak jakože zrcadlově, ale asi s tím nic neudělám. Každopádně asi to takhle nechám, vypadám tam prostě fakt jakože hrozně. Na té fanence to vypadá strašně dobře, ale u mě jakože ne. Takhle bych to nechala, myslím si, že je to tak jakože dobrý akorát. Půjdeme asi na další fotku. Převlíkla jsem se na další fotku. Jak můžete vidět, mám NASA tričko. Protože na téhle fotce, co vám teď ukážu, se faninka jmenuje Anísek, prostě ale má dvě N a 3K, jako Instagramový účet. Má tam nějaký tričko, který vypadá podobně jako NASA, akorát je bílý a já mám černý, takže bohužel jako bude takovýhle, ok. Ale zároveň jakože si myslím, že je to dobrý prostě nějakým způsobem. Zase si asi dám kameru tam, nebo spíš foťák, mobil, foťák. Foťák si takhle přendám. Normálně se usmívá, v pohodě, v pohodičce, v pohodě.
trošku podobně to vypadá. Ty to asi nějak tak uvidíte. Tady mám to takhle nějak blbě vohlý, to tričko teda, koukám. Aha, ono je přidělaný takhle, dobře. Každopádně, myslím si, že to nějak vypadá jakoby podobně, takže bych to nechala, protože vždycky natáčím na poslední chvíli. Myslím, že to nějak vypadá dobře, teď to uvidíte nějak ty fotky vedle sebe. A jo, cool. Ok, jdeme na další fotku. Převlíkla jsem se do mého trička Anioli. Tady mám nějakou niť. Protože tady faninka. Já jsem to viděla, já to vidím na té fotce, že má moje Anioli tričko. Když jsem si to přiblížila, tak říkám, ježiš, tak to je skvělý. Pak jsem si oblíkla tady kraťas takový růžový, protože na té fotce, jak můžete vidět, tak nějaký kraťas je nejspíš má. Fotí se u zrcadla, já tam také pís, takže se musím přesunout ke svému zrcadlu, vás taky přesunu. Jinak jsem úplně málem zapomněla říct, jak se jmenuje na Instagramu. Jmenuje se tam sarah.podtržítko.jichová. Takže jo, děkuju za to, že máš jako můj merch. Jinak můžete si kupovat taky můj merch, máte odkaz dole v popise videa, prodají se náramky, trička, mikiny a popsokety. A je to prostě skvělý merch, tady to vyfotit. Takhle, nebudu tam vidět a udělám tohleto. Jsem se to vyfotila, lidi, teď to můžete vidět ten výsledek. Jdu se podívat na další fotku, tady to bychom nějakým způsobem zase měli hotovou. Co tady mám další fotku? A je to někde focený u vody. Každopádně já si teď nepůjdu někam k vodě, takže to budu muset dělat tady. Je to tady tato fotka. Je to od faninky podtržítko Lucka, podtržítko is, podtržítko best. A dělá tam gymnastiku takhle. Takže to se pokusím jako nějak tak napodobit. Teď se převleču do nějakého zase bílého trička a uvidíme, jak to zvládnu. Tak jo, oblíkla jsem si tady tohle tričko bílý a jak potom uvidíte, tak mám i cyklistický kalhoty a nějak se jako to pokusím udělat, asi teď bez bot, si myslím. Něco takového zkusím, no, akorát mě asi už někdo bude muset vyfotit. Tak jsem zjistila, že nemám vůbec sílu v rukách. Vypadalo to tak strašně jakoby pro mě jednoduše. Jen si říká, jo, v pohodě to zvládnu, ale ne, to nedokážu tuhle fotku napodobit. Za to respekt, fakt nedokážu ty ruce nějak zvednout. Ještě tak jsem se zvedla, nevím vůbec, jestli vám tam ty záběry dám, protože to muselo vypadat strašně. Zvedla jsem se těma rukama, protože vůbec v nich absolutně žádnou sílu nemám. Takže fuj, tohle byl workout, jo. Nejde splnit. Pro mě ne, pro mě to nemožný. Mám tady další fotku, takže se zkusím teď do něčeho oblíct. Zase jsou tam jakoby proužky, který moc jakože nemám, ale mám takovou proužkovanou košili, takže se o to pokusím. Tak jo lidi, jsem oblečená. To je jediný, co mám tak jako fakt jako proužkovanýho. Vypadá to nějak jako trošku aspoň podobně. Ježiš, já vypadám jak... To vypadá strašně dobře a já když jako něco takového udělám, podívejte, jak to vypadá. Teď se přesunu do obýváku, protože bude to asi vypadat líp než tady jako v mém pokoji. Pánové, přijde mi, že jsem to napodobila tentokrát jakože fakt špatně. Nešlo to. Každopádně tady máte výsledek, doufám, že to aspoň trošku nějak vypadá podobně, ale myslím si, že moc tady tohle se mi nepovedlo. Asi jsem ani neřekla nickname tady týhle faninky. Týna podtržítko Blucka. Každopádně dneska zdravím tady tohle Olinera nebo Olinerku za to, že má zaprýmé notifikace. Moc ti za to děkuju a pokud si ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak pokud náš u mě odběr, máš tam také ten zvoneček, ten si zapneš a napíšeš do komentáře hotovo a třeba nějakou krásnou zprávu k tomu. Takže to by bylo pro tato video všechno, pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, komentář, můžete sdílet tady tohle video a mě už nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit. Mějte se krásně, Olinec, a zase někdy příště na viděnou, třeba příští čtvrtek ve 13:30. Tužka lidi. Super.